Když už tě to máš představil jako AZ Quiz šampiona, prosím tě, jak tě to napadlo? No, já jsem se úplně normálně přihlásil do AZ Quizu a chtěl jsem soutěžit, tak jsem šel soutěžit do AZ Quizu a potkal jsem tam svého kamaráda Petra, s kterým jsme se znali z brněnských studií a říkal jsem, nazdár, co tu děláš? On říkal, no já jdu do AZ Quizu. A jsem říkal, já jdu taky do AZ Quizu. Jsme říkali, to by byla sranda, kdyby jsme byli rozlosovaní proti sobě. No, tak jsme byli rozlosovaní proti sobě. A já mám hrozně rád, když člověk jako využívá těch příležitostí, které mu tak život nabízí k tomu, aby si z něčeho udělal zážitek. A my jsme se shodli, že je jako velice nepravděpodobný, aby se v AZ Quizu potkali dva lidi, kteří se znají, a že bychom to měli jako využít tuhle příležitost. No a tak jsme se domluvili, že se pokusíme stát nejhoršími hráči v dějinách AZ Quizu. Přičemž já zvolil tu strategii, že jsem obsazoval pole, které jsou co nejdál od sebe. Začalo to tím, že jsem zvolil pole číslo 1, což už tehdy štáb vnímal jako vrcholnou anarchii. Pak viděli, že obsazuju ty spodní rohy té pyramidy a nikdo nechápal, co se děje. A Petr to zase systematicky vybarvoval jako 2, 3, 4, 5, 6. No a protože Petr je chytřejší a věděl víc odpovědí, tak vlastně se ke konci musel snažit, aby nevyhrál. Mu chybilo jako velmi málo polí, který mohl obsadit, aby nevyhrál. A udrželi jsme to až do konce toho časového limitu. No. Tak to byla taková legrácka. No následně teda vyhrál i bez toho, teda, že by byl chytřejší nebo věděl víc odpovědí, ale jenom tím, že teda měl víc obsazených políček než ty. My jsme se domluvili gentlemansky, že budeme hrát na ten počet obsazených polí. No. Mně se hrozně líbilo, že tam vypršel čas. Já jsem to ještě v tom AZ Quizu nikdy neviděl. To se stává docela často, to nejsi pravidelně divák vůbec. Nejsem, no, bohužel. To se stává. A to bylo jako něco jako tvůj jako childhood, jako dětský sen, že jako být v AZ Quizu? Ne, tak to bylo tak jako zážitek, co se nabízel. Já snažím koukat kolem sebe a zažívat věci, aby každý den byl trochu jiný. Já jenom, že si vzpomínám, že AZ Quiz jsem viděl naposledy, když mi bylo tak 15 a mezi pohádkama odpoledne po škole tam nic jiného nebylo zrovna. Tak je to jako legenda naší doby a přijde mě zajímavý si vyzkoušet z toho víc součástí, takže já jsem tak chtěl jít úplně normálně soutěžit a takhle jsme to s Petrem si ozvláštnili, ale co mě přijde zajímavý, tak ty uděláš jako jednu věc, který věnuješ jako 30 minut svého života, pak zapomeneš, že se to stalo. A on se to najednou jako s tebou tahne 3 roky a pro spoustu lidí jako seš ten týpek z AZ Quizu. A přijde mě to zajímavé, že spousta lidí tak jako mimo děk jako vejde ve známost něčím, čím třeba ani nechtěli. Že pro mě je to vlastně docela jako zvláštní poučení, který jsem si z toho odnes, protože on tak jako není úplně dobrý, že ten týpek z AZ Quizu. Byl to jako vtip, kterýmu jsme vlastně jako věnovali půl hodiny. Zrovna nás to napadlo, přišlo nám to jako dobrý nápad a teď na různých místech mě občas uvádějí jako toho týpka z AZ Quizu a je občas trochu líto, že si říkám, tyjo, tak napsal jsem 4 knížky a furt jsem ten týpek z AZ Quizu. No ale takhle už to chodí a je díky tomu ten svět zábavnej. No. A vede člověka k tomu, aby si ze sebe dělal srandu, takže vlastně mám rád ten titul, teda hráče AZ Quizu. A docela i zajímavý bylo, co se potom odehrálo, protože ten týden potom byl fakt šílený po té, co se to odvysílalo, protože to jako vidělo hodně lidí. A jak to sleduje lidi, ten AZ Quiz, nevíš? No tak, já nevím, kolik je seniorů v Česku. 2 miliony třeba. Okay. Ne, tak ono to jako nemá tak velkou sledovanost, ale, nebo asi má, bude mít třeba 200 tisíc sledovanost, ale pak se to lidi nazdíleli, že se tam něco takového odehrálo. A mě těma řetězákama. Lidi jako poznávali na ulici, křičeli na mě různý věci a já jsem trochu stydlivý člověk, tak mě to přiváželo takové jako interakcí, ve kterých jsem nevždycky chtěl být úplně. Ale naštěstí oni to lidi hrozně rychle zapomenou, takže po týdnu už zase byl klid, ale já jsem si říkal, že by bylo jako dobrý ten vtip dovést jako úplně do konce a tak jsem to začal rozvíjet dál a já jsem někdy v té době, kdy to bylo odvysílané, tak jsem napsal svoji první knížku, dopsal a tu knížku mi pokřtil Aleš Zbořil z AZ Quizu. S Alešem jsme se skamarádili. Aleš je báječný chlap, teď jsem se zrovna s ním zase viděl před 2 měsíci v Brně. Pak jsme prosadili, že cenou útěchy v AZ Quizu jednou byla moje knížka. To je to jako recese dotažená do konce. A
teď před půl rokem se povedla věc, na který teda nemám žádnou zásluhu, ale je to úplně jako dokončení toho cyklu, že jsem byl otázka fázy kvízu, kterou ta paní nevěděla. Tak jsme jí poslali knížku. Napsal jsem jí k tomu dopis, že se omlouvám, že jsem jí zkazil hru a že jí posíláme knížku teda jako cenu útěchy. A no je zajímavý, a to málo kdo ví, že to moc krátký ta hra, tak oni to střihnou a řeknou ti, ať jako předstírá, že si něco nevěděl. Tak fakt, tohle byl ten případ, že mi pak ta paní psala, že to věděla, ale že jí režie řekla, ať zahraje, že to neví, protože ty potřebuješ mít ten díl jako na tu stopáž, aby ti seděla. Ale za co jsem moc rád, tak já jsem... V té době někdy jsem začínal dělat přednášky různě po republice a mluvil jsem o cestě do Turecka, do Izraele, a bylo v době, kdy začínala uprchlická krize a vlastně se jako množily úplně jako šílené věci, které si mohl by jako přečíst na sítích a tak, a ta nálada byla taková zvláštní. A mě po vysílání toho AZ kvízu napsali z Blesku, že by chtěli rozhovor se mnou. A já jsem se na tím zamýšlel a říkal jsem si, vlastně to by bylo super, kdybych najednou jako v Blesku mohl mluvit o svých zážitcích z Turecka, z Izraele, který byli jako trochu jiný než takový, že by každý muslim ti chtěl ublížit. A tak jsem řekl, že jim rozhovor dám, ale že nebude o AZ kvízu, ale že trvám na tom, aby bylo o cestování. A ten novinář říkal, že se poradí se šéfredaktorem. A nakonec řekli, no tak dobře, bude to o cestování, ale bude to v grafice AZ kvízu. A tak já jsem jel do redakce Blesku. Tehdy jsem studoval žurnalistiku a věděl jsem, že se mě budou hrozně smát ty mý spolužáci. A já jsem dvou stranů v nedělním Blesku, kde se opírám o stoleček a dostávám otázky od A do Z. Hrozně jsem se jako vlastně tím... No, samozřejmě si ze mě dělali srandu mý spolužáci žurnalistiky, ale mohl jsem tam mluvit o těch hezkých věcech a ten článek měl titulek Muslimy uvolnil postel a sám spal na zemi, říká blázen z AZ kvízu. Ale vlastně vidím velký smysl v tom, že se mi díky téhle legrácce najednou podařilo jako oslovit 2 miliony čtenářů nedělního Blesku s něčím, co by v Blesku jako za jiných okolností spíš nevyšlo. Já se nedokážu představit, že by se zúčastnil třeba výměny manželek, to by bylo úplně geniální. Ta grafika v Blesku by byla suprová. Jo, výměny manželek, já nemám manželku, tak to by možná byl trochu problém. Jako přiradili, to je v pohodě. Že by si ta manželka připadala taková osamělá v mé vršovické gerzonce. To si to nahrajou, hele, to pak by to a řeknou ti. Že, jo, že by na zeleným plátně a pak by tam nějak naklonu. No, ale každopádně AZ kvíz, no, ale už bych jako nešel vlastně do televizního pořadu takhle dělat. Je to nějaká jako epizoda taková životní, že mi to přišlo jako dobrý nápad a dobrý vtip a teď už zase o 3 roky dál jsem trochu jinde, chci psát knížky, chci se tomu věnovat tak dlouho, jak to půjde a asi už nechci jít do prostředa. Jako hodně jsem chtěl, ale nebudu to dělat. Já jsem chtěl být totiž... jako nejsympatičtější soutěžící, že bych všechno pochválil, vždycky bych si přidal, všem bych dal 10. A že jak se tam v tom lidi nimi dají a vymýšlí úplně jako nesmysly, že jo, jako třeba, no tak k večeři byl smažený sýr, ale vlastně alergii na lepek, nesnáším sýr a nemám ráda smažené, tak že bych to dojídal po těch lidech. Že bych říkal, Maruško, ty už nebudeš, můžu to dojíst. A všichni by si mysleli, že hrozně taktizuju celou dobu a pak by zjistili, že jsem všem dal 10. Tak to mně přišlo jako dobrý vtip, ale už to asi dělat nebudu, protože... Tak teď to vyzradil, teď už by to ani nebylo. Nechci být ten týpek z televizních soutěží a já vlastně moc ani nechodím do televize. Částečně proto, že mě nezvou. Ne, vlastně už jsem to i třeba odmítně, nabízela mi Česká televize, abych dělal pořád a tak. Já nechci, aby mě lidi za stolik poznávali. Já jsem vždycky chtěl, aby mě lidi znali jako jméno spojený s těma knížkama, ale vlastně nechci, aby mě zastavovali lidi na ulici. Já se stydím a mám rád takový ten jako klid kolem sebe. Nicméně to tvoje účinkování v AZ kvízu, sice na něj si možná trochu pozapomněl za ty roky, ale lidi na internetu určitě ne, takže teď jsme právě koukali na to video,
na YouTube, kdo bude mít zájem nebo neví, co, o čem se tady celou dobu bavíme, tak je to pod je to legendární Zibura video. A Hurich versus AZ Quiz video na YouTube, který mimochodem už vidělo 1,1 milionu lidí. Což je velká škoda, já jsem ho tam tehdy sám dával, že jsem ho nedal jako monetizovaný video, protože kdybych dostal ty YouTube money za to video s milionem zhlédnutí, tak bych nejen byl jako nejhorším hráčem AZ Quizu, ale zároveň bych byl hráčem AZ Quizu, který by jako dostal nejvíc peněz za účast v tom pořadu. Protože bych, ty price money? Já nevím, já nevím přesně. Jako pár tisíc, ne? Stovky nebo něco takového, ne? Tam vyhrává. Já myslím, že za milion zhlédnutí bys dostal jako třeba 15 tisíc, ale ne, nevím. Já myslím jenom to, já myslím na fáze kvízu. No, jo, no fáze kvízu, to, tam nevyhraješ mnoho. Ale to je vlastně taky milý na té soutěži, že tam lidi chodí jako spíš z toho křížovkářského hlediska, než že by tam chodili hrát o ty velký peníze. A přijde mě to super, že já nevím, existuje AZ Quiz 20 let třeba. Tak tisíc minimálně. No. Do té doby, co je televize, přijde. Takže prostě jako jedou přes celou republiku do Brna, aby jste jako zasoutěžili. Tak to přijde milý, myslím, tak jako hobití národ a tohle k nám patří.